Ve středu 11. února 2015 si na lyžařské sjezdovce v Aši zasoutěžilo téměř 50 dětí. Provozovatelé lyžařského střediska připravili pro několik škol z regionu závody ve sjezdovém lyžování. No, dnešní závod to byl druhý ročník přeboru škol Ašská. Letos se nám podařilo zahrnout závodníky z města Selbu. Příští rok počítáme, že bychom rozšířili působnost až po Cheb. Zúčastnili se pět ašských škol, včetně speciální školy, Františkovy lázně, Selb a Františkovy lázně měly dvě družstva. Kdo stojí za pořadatelstvím této akce? Dá se říct, že to byly Ašské lesy, lyžařské středisko a bylo to děláno za podpory města, které to financovalo z grantu. Tak v podstatě tady to byl amatérský závod, byl tam veliký rozdíl dovednosti lyžařů. Ty nejrychlejší měli kolem 30 vteřin na jedno kolo, pomalejší měli kolem minutu, ale nezáleželo na čase, záleželo na tom se zúčastnit a prostě vítěz je každý z nich, kdo se zúčastnil. Počítáme příští rok, že bude takový závod, ale bude ještě jeden letos. 21. února bude závod pro veřejnost na sjezdovce číslo 3. To bude pro příchozí, kdo přijde, sjede si slalom, dostane nějakou menší odměnu a bude spokojený. Všichni účastníci byli odměněni diplomem, ti nejlepší pak i jinými drobnými cenami. V soutěži škol se na třetím místě umístilo Ašské gymnázium, na druhém místě základní škola Františkovy lázně a první příčku obsadila základní škola Kamenná z Aše. Letošní zima nám moc nepřála, sníh přišel pozdě, s tím technickým zasněžováním byla smůla. Podařilo se zasněžit sjezdovku číslo 1 a když se zasněžovala sjezdovka číslo 3, tak přišla obleva a ta obleva trvala až do minulého týdne. A pak během dvou dnů se podařilo v lékařům trojku zasněžit, takže teď jsme plně spokojení. Počítám, že tak 2-3 týdny to ještě bude jezdit a pak uvidíme, co nám přinese počasí. A ono potom, to není už otázka počasí, ke konci zimy, to možná ještě sníh, ale už zase opadá zájem lyžařů.